Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme video s Carsou B951E na jedné z nejklasičtějších českých map, co se týče OMSI 2. Je to mapa AFG Prague Citybus, neboli Pražský Citybus. Máme tu tady tenhle pěkný skin, který najdete na Marvyho webu omsirepainty.cz, mám pocit, že se ten web takhle jmenuje. Každopádně odkaz budete mít dole v popisku videa. A je to tematický skin, přidává tady vlastně ty polepy. Dnes 4.12. jede tento autobus, nebo tento typ autobusu naposled. Karosa se loučí s Prahou. Ve hře jsem si tematicky nastavil teda to datum 4.12.2020. Tak a my máme za minutku odjezd, takže zavřeme, nastavíme si panely, bude nám tady hučet topení, možná to vypnu pro to video, asi to vypnu. Tak jedeme linku 219, 219.01, tak jedeme 12.35 na Bavorskou. A už nám to tady pípe. Tak, já vám asi vypnu teda bohužel to topení, protože jinak bychom se moc neslyšeli. Tak, musím říct, že ani nevím, jak dlouho to je, co tahle mapa byla ve své originální první verzi vydaná, ale už to bude docela dost let. Tohle je teda verze 2.0. která vlastně přidávala tady tu linku 219 a vycházela i s tímhle autobusem. Ještě je tu verze té karosy bez toho E, to znamená B951. Na pohled se liší například v tom, že ty okna nemá takhle lepená, ale má je v gumě usazená. A upřímně ani nevím, v čem dalším se ta verze bez toho E v názvu liší. Tak můžeme vidět tady na boku B951E. Tak, ale už to nebudeme zdržovat, máme už minutku zpoždění. Tak, zavřeme. Tak, hlášení tady by mělo fungovat. Doufám, jo, dobrý, funguje. Příští zastávka Nové Butovice. Jinak nám tady v Praze krásně i sněží. Tak, ten tam má červenou. No a tady máme stejnojmenou zastávku, to znamená opět Nové Butovice. Nové Butovice, přestup na metro B. Příští zastávka Nušlova. Tak počkáme, až lidi nastoupí. Tahle mapa je fakt skvělá, no. Tenkrát si pamatuju, že jsem byl trochu mladší, tak si pamatuju, že jsem na ňu fakt čekal, na tu verzi 2.0, protože všude byly ty upoutávky, hlavně na tu karosu, na tu se všichni těšili. Ta je úplně pecková. A je oblíbená doteď, jo, upřímně tahle karosa. Tady ten model je velmi povedený. Máme tady ten Mipol, jestli se to teda tak jmenuje, nejsem takový odborník, jsem spíš fanoušek. Takže když tak za nějaký špatný názvy se omlouvám. Každopádně ten autobus jezdí se s ním skvěle. Po vydání té mapy dostal dva nějaký opravný peče. A prostě super ten autobus. Nušlova, příští zastávka Bucharova. Tak, moc lidí teda nejede na to, že tahle karosa tady dneska jezdí naposled vlastně. Jinak tahle linka je krátká. Uvidíme, já teď nevím přesně, můžeme se podívat vlastně. Tak. Linka má jen 10 minutek, takže bychom si dali
Takže bychom si dali i druhý směr, to znamená pak zpátky ještě na Nový Budovice. Protože říkám, je to fakt krátký tahle linka. Ale pěkný, oproti první verzi, která vlastně vede jenom na tu velkou ohradu, tam je ta linka 235, mám pocit, říkám to dobře, asi jo. A je tu ještě linka 780, která už teda, co jsem četl, je v reálu dávno zrušená. A je to vlastně linka jenom z těch Nových Butovic do vedlejší galerie Butovice. A v reále už byla právě zrušená kvůli nevyužití, co jsem tak četl. Ale pořád tady funguje, ona má vlastně jenom dvě zastávky. Jo, Nový Butovice a galerie Butovice, to je fakt jízda na pár minut. 2-3 minutky a jste vlastně v té galerii, takže ani se jako nedivím, že v reále byla zrušená. Tak. Ochu, tak ty už se určitě na červenou, jako neříkám nic. Vím, že tady jsem měl vždycky problém na té mapě, že jsem jel s velkým předstihem. Tady ty jízdní doby se mi zdají zbytečně moc dlouhý mezi zastávkama. Jo, protože jsme vyjížděli minutku, minutku a půl se zpožděním. A dobře, teď máme pořád minutku zpoždění. Teď vidím, že 12.40, měli jsme tady být 12.39. Bucharova, příští zastávka k Fialce. Ale vždycky, když jsem tady tu mapu jezdil, tak jsem jezdil napřed. Ale to je tím, že jsem měl vždycky takový zbrklejší styl ježdění. Dneska už jezdím tak jako na pohodičku. No. Příští zastávka je na Znamení. Tak. Říkám, mapa je to fakt pěkná. Místa mají hezky propracovaná. Tady se mě to třeba u toho obchodního domu jako strašně líbí. A jasně, úplně zbytečný semafor. Tak. Takže mapa je jako pěkně propracovaná. Ta její první verze byla taková strohá, ale myslím si, že ta mapa je spíš oblíbená kvůli tomu, že to je z reálného českého prostředí a není to žádná fiktivní mapa, tak myslím si, že proto je tak populární. Jinak mám pocit, že to je i stejný autor, vydal vlastně mapu taky pražskou, pražský citybus linka 143. Tu si taky někdy určitě zajedem. Je to vlastně ta linka na Strhov, co vede. Z Davidské, říkám to dobře, nejsem Pražák, takže možná říkám blbosti, ale mám pocit, že to je z té Davidské linka 143 na Strahov. Tady ta červená Škoda. Takže tu si určitě taky někdy zajedem. Chtěl bych sehnat ten Irisbus Citybus. 12-metrový nebo po případě i kloubák, tam je, vím, že byl v tom peku. Akorát, když jsem ho teďka našel na fóru, tak se mě ho nepodařilo stáhnout, ten odkaz nefungoval, tak doufám, že ho nějakým způsobem seženu, ještě tak do dalšího videa. Přijde mě to takový tematický to vzít. Jinak je dostupná na internetu i verze téhle karosy, kloubová verze téhle karosy, to znamená B961E, po případě B961. Taky jako jsou to pražské verze. Akorát, vlastně ani nevím, proč jsem to nevzal. Fialce, příští zastávka. Ale je pravda, že minule jsme měli kloubák, ten Solaris, tak teďka aspoň taková trošku změna, zase solovůz. Jinak Marvy na tom svým pěkným webu má i s těma repaintama. Příští zastávka je na Znamení. Má tam i nějaký repainty dopravního podniku na ten krátkej Solaris Urbino. Myslím, že to je, teď nechci kecat. To nějaká 10metrová verze celkovýho. Takže jo, ten taky třeba určitě můžem někdy vzít. Nějakou pražskou mapu.
Ono jich moc jako není, no. Aspoň já vím teda o těch dvou. Pak je taková fiktivní. To upřímně teď nevím, jak se jmenuje. Ale tady tyhle pražské city busy, ty mapy jsou prostě dobrý. Ještě můžeme někdy tu linku, a zase jsem zapomněl ohlásit zastávku. Ještě tu linku. Gájum, příští zastávka, Mototechna. Ještě můžeme tu linku 235 si potom někdy zajezdit. Tam bychom možná mohli vzít ten krátkej Solaris. Jinak... Ještě počkám. Příští zastávka je na znamení. Jinak děkuju moc teda za ohlasy u minulého videa. Vím, že mě tam psal i Marvy, takže Marvy, jestli sleduješ tohle video, tak díky moc. Je to super, snažím se o co nejvyšší kvalitu. Hlavně říkal jsem v minulém videu, že budu měnit někdy počítač, tak pár dnů na to mi ten počítač fakt klekl, takže teď už mám nový. A on si na tom jede parádně. Jo, vlastně stabilních 30 fps se dá říct, 27, 30. Ale jak jsem říkal, on si špatně optimalizovaný. Zastávka Bavorská. Tady jsem zastavil zbytečně moc daleko od toho ostrůvku. Nevadí. Takže mám nový počítač. To znamená procesor Ryzen 5 5600, 32 GB RAM a grafická karta Nvidia GeForce RTX 3060 Ti. A úplně jsem s ním spokojený, takže mě to otevírá nové možnosti, co se týče streamování a hraní, tak doufám, že vás budou moje videa bavit. Bavorská, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, tady máme teda konečnou zastávku. Za chvilku ještě odbočíme doleva, tam je smyčka. Podíváme se, jak máme ten odjezd, popřípadně bychom ten čas jenom posunuli a že bychom udělali střih a já bych se za chvilku ozval a projedeme se teda ještě zpátky na Nové Butovice, ať to máme komplet, protože tady tuhle linku fakt zajedete za chviličku. Tak, vím, že se zastavuje tady u těch košů. Tak. Takže si tady dáme, kolik tady máme, 12.40, že 8 minut máme tady pauzu, takže já se po pauze ozvu a pojedeme teda na Nový Butovice. Tak, takže jsme po pauze a můžeme vyrazit. Máme za minutku odjezd, tak to je akorát. A co ty tady přecházíš? Jsem tě mohl srazit, pěkně. Tak. Si počkáme do toho odjezdu, ale tady budeme se teda jít pomalejc, protože budeme vyjíždět akorát na čas, tak aby jsme se zbytečně nenadjížděli. Jinak autobus je fakt pěkný a myslím si, že věrohodný. Jo, je tady i hlášení, různý kočárek, vozík, závada. Jo, vždycky odkliknete Enter. Vážení cestující, z důvodu technické závady tento autobus dále nepokračuje. Přestupte prosím do přistaveného náhradního autobusu. Ty autobus je fakt udělaný pěkně. Plno vychytávek, jezdí se s ním pěkně. Jo, takže jízdní vlastnosti super. Jako fakt mu nemám co vytknout. Příští zastávka Mototechna.
Příští zastávka je na Znamení. Tak, zastávka na Znamení, naštěstí tam jedeme teďka parádně na čas. Aha, tak najedem. Máme tam být 55 a 54. A už je 55, dobrý. A stojí tam někdo. Dobře. Mototechna, příští zastávka Gájum. Příští zastávka je na Znamení. Takže jak jsem říkal, já mám nový počítač a určitě budu natáčet nějaký video z Tram Simulatoru vídeňskýho. Je to fakt super hra, nedávno jsem si koupil na tom Steamu a musím říct, že pěkný. Sice taková hodně zabugovaná, ta okolní doprava tam není nic moc, je poměrně náročná, ale teď mě to právě jde úplně superově, takže počítám s tím, že to natočím. Něco i z vlakových simulátorů, dřív jsem natáčel právě i ty vlaky, jo, to znamená klasický train simulátor. Mám koupený na Steamu a musím říct, že ty české módy jsou perfektní a jenom to pořád přibývá a přibývá. Takže je fakt s čím jezdit, no. Gájum, příští zastávka k Fialce. Tak, musíme počkat do odjezdu. No, to bude takový trošku problém, protože ty časy se tady jdou úplně krásně stíhat, právě naopak vždycky takhle musíte čekat na zastávkách. Příští zastávka je na Znamení. My se tady vlastně můžeme přepnout odchylku. No. Takže už, aha, špatný tlačítko. Takže už jedem. A právě to OMSI mě tady jede na tom počítači novým daleko stabilněji. Ještě aby ne, ale jak jsem říkal, je špatně optimalizovaný. Ale jede prostě na krásných 30 fps i na náročných mapách. Zkoušel jsem už i Hamburg mapu, která je fakt jako náročná. Je to vlastně mapa z DLC Hamburg, co si můžete koupit na Steamu. A tam ta mapa je fakt jako náročná. No. Ještě když na to vezmete tříčlánkový autobus Van Hool. K Fialce, příští zastávka Bucharova. Ale tam se jednou s Van Hoolem určitě projedem, to mám taky prostě nápad na další video. Nedávno, myslím, že to bylo kolem Vánoc, vyšel i dobrý pack, co se týče nových sitar. Mercedes Citaro. Já jsem si nejdřív myslel, že to je to připravovaný DLC, ale pak jsem zjistil, že to je úplně něco jiného a je to pack, který je zdarma ke stažení na internetu. A jsou tam prostě od solo verzí po kloubáky, jsou tam i ty Citara kapacity. Je tam jak kapacity standardní, tak kapacity L. A je toto Citaro C2, takže ta druhá generace Citara. A prostě parádní úplně modely, úplně vychytaný tip-top, všechno super. Takže s tím se taky určitě někdy projedem. Vezmeme to na nějakou pěknou německou mapu. Z těch českých mě pak prostě napadá ještě třeba to Středočesko. To je taky perfektní mapa, takže to bychom taky mohli se potom projet. Teď už mě to snad pojede docela dobře. No a jak jsem říkal, tak plánuju i jiný hry. Plánuju rozjet sérii s Euro Truck Simulatorem. To je taky další hra, na které mám nahraných už skoro tady 800 hodin. Hodně hraju Counter-Strike, tam mám prostě nějakých 2500 hodin. Na OMSI mám taky 800-900 hodin. Šílený. Ale jako hry mě baví, no, takže. A Euro Truck Simulator, ten hraju a vlastním už vlastně od roku 2012-13, co vyšla ta hra na Steamu. Tak jsem si ho tenkrát hned kupoval.
od té doby si kupuju každý mapový DLC a většinu těch DLCček vlastním, co se týče třeba těch návěsů, tak to vlastním všechno. Jo, to tam mám, potom nějaký ty tuningový DLC. Takže Euro Truck Simulator můžeme rozjet. Nevím, jestli budu dělat klasický příběh, to znamená, že bych začal od nuly, jo, nějak budoval tam tu firmu, budoval kamiony. Mně prostě přijde, že to dělá nějak tak každý. Spíš mě baví jako to ježdění v hezkém kamionu, že bych vždycky na jedno video vybral nějakou trasu, tu bychom projeli v pěkném kamionu, s pěkným návěsem, to si myslím, že by bylo asi lepší. Ještě se rozhodnu, jak to udělám, protože říkám, ten příběh, ta kariéra. Bucharova, příští zastávka, Nušlova. To si myslím, že už tu kariéru v Euro Truck Simulatoru ani pořádně nikdo nehraje. Protože každý chce ze začátku hned ten nejlepší kamion, aby mohl jezdit přes celou Evropu. Lidi si aj ze začátku, co je? No. Lidi si aj ze začátku odemykají úplně celou mapu. Jsou na to, nebo si stahují třeba už předehraný savey, předehraný hry a jenom se to vložijou do hry a jezdijou. Takže asi bych to spíš viděl na tu druhou variantu a budeme prostě brázdit celou Evropu, občas si zajedeme ze Švédska do Itálie, občas, já mám fakt, ta mapa tam je teď velká, je tam kousek i Ruska. Škoda, že teď kvůli konfliktu na Ukrajině nevyšlo to mapové rozšíření Ruska, protože ty nový DLC do Euro Truck Simulatoru jsou prostě bomba. Teďka opravují i starou mapu, takže je to fakt pěkný, no. A je to škoda. Tak, jak jsme na tom? Máme minutku zpoždění. Teď jsme docela chytili totiž na všech semaforech červený, tak to teď máme tak akorát. Tady už je Nušlova a potom už jsme na konečné zastávce, takže nám to vyšlo akorát. Tak, tady krásně vymodelovaný autobazar Hyundai. Pěkný. Tak a tady ta Nušlova, jo, ona je až tady. Já jsem si říkal, jestli jsem to náhodou nepřejel někde. Nušlova, příští zastávka, Nové Butovice. Tak, paráda. Jinak jezdil tady i pěkný ajíčka. To jsou B731 nebo 2, teď nevím. A mám pocit, že tady jezdí i novější karosy. No a v té mapě pražský Citybus linka 143, tak tam jezdí i sorky NB18 a NB12. A ty jsou fakt pěkně vymodelovaný teda, to musím říct. Že ten 3D model exteriéru je úplně peckový. Doufám, že se někdy dočkáme, no, nějakýho NBčka, co by bylo ten model jako i řiditelný ve hře. Vím, že bylo několik pokusů a stejně nic. Tenkrát na internetu bylo, na YouTube byly nějaký videa z nějaké připravované verze. Vím, že jsem tenkrát aj nějakému autorovi psal, že bych ten model na nějakou částku odkoupil. Protože teda projet si pražskou mapu s pražským SORem NB12 po případě 18, to by byl prostě sen. Ale bohužel, no. Zatím jsme se nedočkali. Nové Butovice. Přestup na metro B. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak a jsme tady. Tak ještě tam zastavíme. Kolik tady máme stupňů? No, tak ještě se to trošku vytopilo, ale 6 stupňů taky není nic moc. Teda, no. Tak všichni vystoupili. Tak ještě tady za rohem zastavíme. A je to vše.
Tak, zastavíme tady za Sorkou. Tak, vyřadíme ručka. Otevřeme si přední dveře. No, a i se nám ten autobus pěkně zašpinil. Tak jo, tak já vám moc děkuji, že jste koukali na tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like a jako vždycky pište mi nápady, co byste chtěli vidět třeba v nějakých z dalších videí. Určitě plánuju OMSI natáčet do budoucna minimálně tak jednou do týdne. Chci si potom udělat nějaký rozvrh. To znamená jednou týdně OMSI, jednou týdně třeba i Eurotruck Simulator a pak nějakou jinou hru, úplně jinýho žánru. Plánuju si koupit nový, to je myslím remasterovaný Call of Duty Modern Warfare 2. Ta hra mě úplně zaujala, ale nejsou na ně úplně dobrý recenze, tak uvidíme. A taky CS-ko občas dáme. Tak jo, tak to by bylo ode mě dneska teda vše a ještě jednou teda děkuju za sledování a zase někdy příště. Tak zatím, ahoj.